vás Robin. Tady Kevin. A společně jsme Smradlavý ponožky. A dneska tady máme hosta. Aha, díko brácho. Takže tak no. Jdeme teď do prvního hřiště, budeme jsme dělat papíry. Budeme jsme dělat Papíry za 500. Tady vám něco řekni, ty málo mluvíš. Takže budeme dneska točit vlog, jak okrát nějaký 3 holky. Ne. Ne, srandeme si děláme. Ne, dneska budeme loupat banány. Lidi, vezmu na to. když tak to je prank. Jo, je to protože on si z vás dělá srandu. No a, takže, ale to nás nebude slyšet vlastně. Dneska vám ukážeme, Jak točí do řeky. Takže Kevin nám to tady představí. trefíku. Tady. První klika, Odlákej ty. tak to bude prostě tam skočit. Chápeš? Plán je jednoduchý. To děláš špatně. Plán je jednoduchý, prostě ne? Na to žvětej. Jo, já to ukážu, on to dělá špatně. Okay. Takže se to dělá. Lidi, nemáme co točit. Protože jsou slavní lidi. Já jsem Hardiko, one Milly, one Bobby. Já do práce nejdu, i po mě bolí uši. No lidi, zase nemáme co natáčet, takže tady číme nějaký blbosti, chápete? Ještě. To blázní. Nemáme si. Tady je na... Teď. No lidi, takže si dáváme nějaký běh. Pa. Tady je rychlejší, ne. Je. Stůj Vítku. Čekejte, jdeme přes silnici. Jdeme ty vole, tamhle je ta ale silnice, hej. Tamhle je ta silnice. A mám Joyces, a máme bang a tvou píši, že jsi svou bang. Budeme si 0, tady vidíš všude 0. Takže tohle je Kevinova holka a tohle je Vítkova holka. A teď. Co? No, takže tady ty dva jsou její holky. Takže jo, nevím co, prostě to zkusím vysvětlit. Jo, a bude tady si jako pro mě 0, protože vidím tady ty mula, vidím tady ty hula, bude ty vejku tady žereš kula. Trapnej. Šeka s Kevinem. Učitelka s Kevinem chodí spolu. Já je milovaná. No, takže teď jdeme jak ji ráci. Takže jdeme z dopravního hřiště a to je to celé. Takže už jsme u Rákosi. Ahoj. A vítejte na to, že toto video končí, co mají udělat? Like, subscribe, zvoneček, aby neuteklo žádný nový video. A jestli chcete... A dejte to Kolik máme sledujících? Já nevím teď. 5000. Ne, 5000. Dejte tak. 500 lajků. 100 lajků. 100 lajků nechte. Uděláme další díl, ale budeme házet kameny do okna. Robine, teď při silnici. No, tak co řekneš lidem? Aby se jim dali like, subscribe, zvoneček, protože chtějí mít 100 000 obyvatelů. 100 000. A hlavně, tady ty dva kluci, to jsou zabijáci, to jsou moje chábři na kruháku, protože jsme přijeli na vodáku. A Zabitý dámy, ale zabitý. Tam ty Jde si to. Tam jdou teď policajti, takže pšt. Dobrý den. Tam jsou vzadu policajti za náma. Like. Tak prostě dejte odběr, like a zvoneček, takže servus. Smradlavý ponožky.